Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího unboxingu Deskofobie. Dnes se spolu podíváme na krabici, která je nádherná. Jmenuje se Time Stories a je to hra, která je hodně specifická. To si ostatně ukážeme hnedka, jen co se dostanu do té krabice. Ale první, co jsem vám chtěl ukázat, je právě ten nádherný přebal. To, jak ta hra vypadá, jakou má vlastně tu hlavní ilustraci, zachovává tu bílou čistotu a jenom tady vidíte to zařízení, které vás vyšle do těch jiných světů. O čemž je právě tato hra? Já vám ukážu ještě zadní stranu, kde se dozvíte, že hra je pro 2 až 4 hráče, jedna herní partie bude trvat okolo hodiny a půl, no a doporučený věk je 12+. A to bych nepodceňoval, protože hra nejenže samozřejmě může být složitá, co se týče nějakých herních mechanismů nebo řekněme nějakého roleplayingu, ale samozřejmě také některé scénáře, které budete hrát, jsou, řekněme, takové hororovatější. Zejména ten, který je právě už obsažený v této krabici, protože tady je scénář jeden přímo vevnitř, který se jmenuje Sanatorium, tak to je scénář, který opravdu není určený pro děti. Já už jsem sundal ten přebal a můžeme se podívat dovnitř a já vám řeknu nějaký základní atributy. V podstatě můj kamarád tuhle tu hru přirovnal k DVD přehrávači. A já si myslím, že to je velmi trefné, protože vy vlastně získáváte, řekněme, takový layout, nějaké zařízení, v rámci kterého můžete přehrávat příběhy. V základní krabici naleznete příběh jenom jeden, ale další se dají dokoupit. A každý příběh v podstatě můžete hrát jenom do té doby, než dojdete na konec toho daného příběhu. Pak už to pro vás není zajímavé. Tím pádem je jasné, že tato hra nemá příliš vysokou znovuhratelnost. Na druhou stranu ale poskytuje opravdu jedinečný herní zážitek, který vám žádná jiná hra v současnosti v podstatě nemá jak nabídnout. Teď už listujeme pravidly. Pravidla mají, řekněme, nějakých 20 stran, jsou velmi jednoduše, srozumitelně napsaná, dokonce obsahují třeba i přehled těch nejdůležitějších pravidel, abyste na něco nezapomněli. A celkově si myslím, že jsou velmi hezky, rozumně zpracovaná. Teď už se koukneme dovnitř, ale samozřejmě u takovéhoto unboxingu stojíme před velikým problémem a to, co všechno já vám můžu ukázat. Co vám ukázat určitě můžu, tak jsou tyto kartonové žetony. Nicméně ta hra v základu, jak se můžete podívat, je v podstatě velmi abstraktní. Vy tady máte třeba tyto barevné žetony, které v jednom scénáři můžou představovat třeba lízátka, která se snažíte sbírat, a v dalším scénáři to můžou být zkrvavené lebky elfských válečníků nebo nevím úplně co. Takže to, co vlastně ta hra představuje, záleží na tom scénáři. Proto vlastně všechny ty žetony jsou abstraktní, aby jednou jste se mohli vypravit do, řekněme, středověké Francie, jindy se prostě podíváte do budoucnosti, jindy se podíváte třeba do viktoriánské Anglie. To prostě záleží na tom daném scénáři. Tohle to jsou žetony, které se potom používají nejen v souboji, ale hlavně v souboji, ale i v tom, kdy se snažíte překonat nějakou překážku, někoho nějakým způsobem umluvit, usmlouvat a podobně, tak to budete používat tyto žetony. To si ještě potom ukážeme na té herní mapě, kterou vám ukázat můžu. Je to veliká, převážně bílá herní plocha, na které budete vyhodnocovat všechny akce. Tak. Sotva se mi to vyjde do záběru. Tady na této části budete mít složenou mapu ze 4 karet a budete si označovat, kde v rámci té mapy jste, protože vy se můžete pohybovat z různých lokací do různých lokací. A ty lokace se potom zobrazují tady. Ty karty se dávají od A až, může být až do H, a všechny ty karty vytvářejí určitý panoramatický obraz. A vy se tam můžete dostat a říct si, OK, tak teď prozkoumáme tohle, nebo prozkoumáme tamhle to. To je prostě čistě na vás. Kam se vydáte,
s kým budete mluvit, co budete prozkoumávat a vlastně jakým způsobem budete objevovat ten příběh. Velice důležitá součást hry je tady ta středová osa, což je vlastně časová osa, protože vy si tam dáte žeton času a vždycky, když děláte nějakou akci, což znamená s někým o něčem hovoříte nebo s někým bojujete, tak musíte ten žeton posunout dolů. No a samozřejmě máte nějaký omezený čas, omezený počet kol, v rámci kterého musíte vyzkoumat tu danou záhadu. A je více než pravděpodobné, že se vám to nepodaří na první zahrání. Takže ten scénář, který vlastně v té hře máte, tak není o tom, že jednou rozbalíte, jednou zahrajete a v podstatě tak je dohráno. Ale vy ho budete muset hrát opakovaně, abyste se dostali na ten konec. Nicméně ve chvíli, kdy se dostanete na ten konec, tak už v podstatě ten scénář pro vás nemá velikého významu. A to, kolikrát ho musíte zahrát, abyste se dostali na ten konec, to závisí na vašich dovednostech. Ale počítejte, že třeba scénář, který je obsažený v základní hře, což znamená scénář Sanatorium, bude někde okolo 4-5 hodin zahrání. To, co držím tady v ruce, celkově jsou 4, jsou takovéto válce, tak to jsou válce, na které si nalepíte samolepky, tady tyhle ty samolepky, abyste si označili jednotlivé hráče. Opět je to zase velmi abstraktní. Všimněte si, že to není žádná postavička válečníka nebo válečného veterána nebo řekněme sestřičky v nemocnici. Vy vidíte, že to je prostě jenom bílej válec a na tom bude žlutý symbol. Je tomu tak samozřejmě z toho důvodu, že v příští hře budete někým úplně jiným. Protože vy nejen, že navštěvujete různé ty lokace v různých historických časech a epochách, ale i vaše schránky, do kterých se vlastně v rámci hry dostáváte, se ve hře mění. A tudíž nemůžete mít klasickou plastovou postavičku, ale musíte mít nějaký takovýto abstraktní váleček. K němu dostanete ještě malý váleček, který funguje velmi podobně, protože třeba když umřete, tak se znova objevíte na nějaké časové ose a chvíli trvá, než se vrátíte zpátky do hry. Ano, v Time Stories může vaše postava nebo respektive schránka zemřít. No a samozřejmě jeden z těch válečků potom představuje celou skupinu a na mapě si určujete, kde vaše skupina se právě nachází. Ve hře jsou obsaženy kostky, a to hnedka dvojího druhu, tyto a tyto. Tohle je kostka velitele výpravy, velitele Time agentury, nebo nevím, jak to jinak říct. A ve chvíli, kdy se snažíte změnit lokaci, jednu lokaci na druhou, tak si musíte hodit touto kostkou, protože přesun mezi lokacemi vás vždycky bude stát nějaký čas. Potom jsou ve hře takovéto kostky. A to jsou kostky právě, když se snažíte podstoupit nějakou výzvu. Klasická výzva, kterou si pod tím můžete představit, je souboj. Když házíte, snažíte se hodit co nejvíc zásahů, abyste vašeho protivníka porazili. A bojíte se těchto lebek, protože ty vám samozřejmě způsobují určitá poškození. No a tenhle ten balíček, to je celé to dobrodružství. To je Sanatorium roku 1921. A jestli se můžete podívat, neotvírejte, dokud si nepřečtete pravidla. Kdybyste chtěli být fiškuntální a otočili to na druhou stranu, tak stejně se tam nic nedozvíte, kromě toho, že tady se teda připravuje nějaké rozšíření. Ale jinak je to všechno zadělané. A víte co? Já to nerozdělám. Já vám něco málo ukážu, až tu hru sestavím, tam uvidíte třeba tu centrální lokaci, ale já schválně tenhle ten balíček dám pryč. Nebudu vám ho ukazovat, protože já bych vás připravil o opravdu hodně moc. Místo toho vám ukážu, jak vypadá třeba insert této hry, který podle mě je velmi, velmi zajímavě udělaný, protože vlastně vy, když tu hru potom naskládáte zpátky tady do tohoto insertu, tak si můžete udělat takový save. Takový prostě malinka to uložíte tu hru tak, jak ji máte rozehranou a když s tou krabicí nebudete hodně kvedlat, tak ji můžete zase vytáhnout z police a můžete se vrátit do hry tam, kde jste přestali. Což myslím, že je velice hezky uděláno, navíc to opět velice pěkně vypadá. Takže já tu ještě malinka to složím dohromady, i když vám stejně neukážu, řekněme, jak ta hra vypadá opravdu rozehraná. Protože nechci, já vás nechci připravit o to překvapení, o to, co všechno zažijete. Protože už jenom tím, že procházíte ty jednotlivé komnaty toho sanatoria a s jakými postavami to procházíte, co vlastně tam řešíte, to všechno je součástí toho neopakovatelného zážitku hry Time Stories. A tímto já se s vámi loučím, mějte se krásně a u dalšího unboxingu se zase budu těšit. To nebyl vlastně takový unboxing, ne unboxing, protože jsem spoustu věcí neukázal. No ale
To se taky stává. Mějte se fajn. Ahoj.